Strana 27, cvičení 5, přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. Tak já si myslím, že vaše vědomosti už na tohle stačí, takže já vám dám teďka prostor k tomu, abyste to vypočítali, doplnili ty symboly sami a až, si, až to budete mít hotové, tak si znovu puste přerušené video a podíváme se na řešení. Tak jak to vypadá? Jdeme na to. Polovina litru, polovinu půl litru porovnáváme s pěti decilitry. Já vím, že 1 litr rovná se 10 decilitrů, no tak polovina je 5, takže to se rovná. To se rovná. Tak, 3 čtvrtě litru, 7 decilitrů. No, polovina je 5, ale čtvrtina a na to, to já neumím vyjádřit pomocí toho celého čísla, tak já to musím převíst na něco, oboje převedu na centilitry, takže tady jeden litr to je 100 centilitrů, to se rovná jeden litr. Tak, takže jeden litr 100 centilitrů, tři čtvrtě, to je 75, Centilitrů, a tady to je 10 centilitrů, rovná se 1 decilitr, takže to je potom 70 centilitrů, a tady už to takhle vidím. Tak, tady 3 čtvrtiny litru je víc jak 7 decilitrů. 1 a 1 polovina litru, no to je jasný, to tady, tady je 1 litr a půl, a tady jsou 2, tak to je menší. Je 1 litr a 3 čtvrtě litru 10 decilitrů, to jsem tady říkal, že je litr, takže 1 litr a 3 čtvrtě k tomu je víc. Půl litr a porovnávám se čtyřma, tak to, jsme, to, to musí být víc, protože rovná se to s 5 decilitry. 3 čtvrtě litru, tak pozor, tady jsme to převáděli na ty centilitry. Tady se mně nepodařilo, to vypadá, jak. tak to trošku přepíšu, takhle a tadyhle, tady to mám taky jako ch. Tak to ještě opravím. Tak, tohle vypadá. Takže tady by to bylo teh 75, no a to je 80, takže tady by to bylo, že 3 čtvrtě litru je méně než 8 decilitrů, 2 a čtvrt litru 12 decilitrů. Tak, pozor, no, takže to je zase, ale pozor, jeden litr je 10 decilitrů a tady jsou 2 litry, to nemusím je hrozně převádět. Tak, 5,5 a půl, polovina litru, 56 decilitrů, takže 5 litrů je 50 decilitrů a 6 je více než polovina. Jo, polovina je 5, takže tady by to mělo být takhle. Tak, vaše řešení taky takhle schodujeme se, podíváme se na to,hle svítíme zeleně. Takže pokud jste to vyřešili tímto způsobem, nikde jste neudělali žádnou chybu a vaše znalosti v převodech jednotek objemu už jsou, myslím, že dobré.